V prvním expresu roku 2024 se podíváme na železnici. Zaměstnanci německého Deutsche Bahnu stávkují, zaměstnanci českých drah jsou nespokojení s novou kolektivní smlouvou, no a zaměstnanci RegioJetu, ti se učí, jak se zajišťují vozidla proti ujetí. Středočeský kraj připravil první vlaštovky nového typu odbavování cestujících na příměstských linkách. Již brzy chtějí začít sbírat potřebná data. Jde především o data o počtu cestujících a tržbách. Už na přelomu prvního a druhého čtvrtletí chce kraj zkusit testovací provoz na lince 375 mezi Prahou a Brandýsem nad Labem. Testovací provoz nástupu všemi dveřmi bez prodeje jízdenek u řidiče bude také na některých z méně vytížených linek dále od Prahy. Kraj předpokládá, že čím dál tím více lidí bude jezdit na předplacené kupóny, nahrané například na lítačce, inkartě českých drah či v aplikaci Pidlítačka. V každém autobuse bude navíc umístěn automat na prodej jízdenek. Autobusy budou namátkově cestovat i revizoři. Nikoli ale ti dopravního podniku, nýbrž integrované dopravy středočeského kraje. Datel léčí zapakatel. Je to doktor Lesní, všechny nemoce sní. Tak se zpívá v dětské písničce Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře. Nyní to bude ale doktor i železniční. Aplikace Datel integruje kromě živě aktualizovaných zpráv o mimořádnostech v provozu také všechny další funkce webové interaktivní mapy správy železnic, tedy sledování polohy vlaků, informace o stanicích a zastávkách či podrobnosti o připravovaných, probíhajících i dokončených stavbách. Mimořádnosti v provozu a aktualizace na stránkách staveb je díky aplikaci nyní možné odebírat přímo jako systémové notifikace. Pilotní provoz bude využit pro testování a sběr zpětné vazby od prvních uživatelů. Aktuálně probíhá také spolupráce se Sjednocenou organizací nevidomých a slabozrakých České republiky. Díky níž ještě v první polovině letošního roku začne aplikace naplno sloužit také zrakově postiženým osobám. Skončilo přechodné období, na základě kterého mohly kraje a stát zadávat smlouvy na železniční osobní dopravu napřímo, tedy bez veřejné soutěže. To je už nově minulostí. S výjimkou menších výkonů je možné výkony zadávat pouze na základě soutěžení jednotlivých balíčků. V praxi to příští rok znamená souboj o nejméně 7 zakázek, v některých případech už vypsaných. Prvními, tedy takto soutěženými linkami, budou linka X6, tedy spojení Praha-Plzeň-Cheb. Její pomalejší kolegyně R16 s trasou Praha, Klatovy až Železná Ruda Alžbětín, soutěž na provozovatele jednotek Moravia v Jihomoravském kraji a v blízké budoucnosti budou také vypsány soutěže na provoz dieselových rychlíků. Provoz rychlíků a expresů z Prahy na jih, tedy do Českých Budějovic, Českého Krumlova a Českých Velenic a v neposlední řadě také soutěž na provoz jednotek EMU 400 ve středních Čechách. Dopravní podnik včera na svém Facebooku představil nový typ tramvaje s názvem Škoda 4City plus Praha 52T. Bude se jednat o 100% nízkopodlažní, jednosměrnou pětičlánkovou tramvaj s délkou 32 metrů. Dodavatelem je Škoda Transportation. Dopravní podnik zatím se Škodovkou podepsal smlouvu na nákup 40 nových tramvají. 20 jich má přijít v prosinci roku 2025, dalších 20 pak během roku 2026. Česká republika má od 1.1. o jeden státní podnik více. Na základě loni schválené novely zákona o pozemních komunikacích se jim stalo Ředitelství silnic a dálnic, které dosud fungovalo jako příspěvková organizace Ministerstva dopravy. Ředitelství silnic a dálnic si zachovalo svůj název a značku, ačkoliv v původních plánech se chystala proměna na správu dálnic a silnic. Od toho bylo ale opuštěno. Jako státní podnik, tak ŘSD například nově disponuje dozorčí radou. Ke změnám na vedoucích pozicích nejnovějšího státního podniku však nedošlo. Správa železnic dokončila výběr zhotovitele pro další velkou drážní zakázku. Proměnou železniční stanice Praha Smíchov zahájí v lednu sdružení firm Metrostav TBR, Ohla ŽS, Hochtief a Elektrizace železnic Praha. Jde o další zakázku na správě železnic, kde v porovnání s minulostí překvapivě začala cena klesat oproti odhadované ceně a dosáhla tak 4 miliardy 144 milionů korun bez DPH, místo původních 4 miliard 757 milionů. Příspěvková organizace Městská doprava Teplice, která od 1. ledna zajišťuje provoz autobusů a trolejbusů v lázeňském městě, byla nucena ještě před začátkem provozu čelit nečekaným komplikacím.
Do odvolání byla nucena zavést přepravu cestujících zdarma. Zpozdila se dodávka odbavovacích zařízení od společnosti Mikroelektronika. A důvod? Zaměstnanci firmy si vzali vánoční dovolenou a zařízení tak neměl kdo dodat. Pro cestující se však nejednalo o velkou komplikaci, jen při nástupu do vozidla nebyli odbaveni. A naše výluková série se opět vrací ke svým kořenům, tak pojďme na ni. Od včerejšího dne až do soboty 27. ledna nejezdí tramvaje mezi Štrosmajerovým náměstím a výstavištěm. Důvodem je demontáž ochranného rámu v souvislosti s budováním nového železničního mostu u výstaviště. Na kolejích se tak opět setkáme s linkou 27. A s čím se naopak ještě nějaký čas v pražském provozu nepotkáme, jsou vzhledem ke zvýšenému průtoku Vltavy přívozy linek P1 a P2. No a pokud nemáte plány na 22. února, přijďte na premiéru druhé řady Tour de Mosty, kterou budeme v divadle Kámen vysílat. Více informací naleznete na našem webu metrobus.cz. Express tímto končí a mějte se hezky.